Dobrý den, přátelé. Mám tady další dvě zkoušky, 55 a 56. Doporučuji, puste si je po sobě, případně si pak puste ještě tu první znovu, abyste viděli, jak různí žáci můžou řešit obdobné nebo stejné problémy. Tak, vyjíždíme doprava. Tady, jak vidíte, jak jsme se trošku zasekli, došlo k zastavení motoru. Zastavení motoru číslo 1, samozřejmě stane se to, ani komisař to úplně nějak nehrotí. Na druhou stranu je to věc, která by se běžně už stávat neměla, jsme přece jenom u zkoušky a mělo by to fungovat rozumně. Tak, máme odbočit doprava. Upozorňuji, že komisaři volí různé způsoby, někteří jezdí se všemi žáky při zkoušce úplně stejnou trasu, někteří volí odlišné trasy, takže není to tak, že bychom řekli, že když jeden projede něco špatně, že to těm ostatním řekne a oni mají šanci to opravit, někdy ano, někdy ne, není to pravidlem. Tahle ta ulice poměrně úzká, jak vidíte, já bych tady možná zastavil a počkal bych, až to auto projede. My jsme jeli docela blízko, navíc tady se ještě objevilo to červené vozidlo, takže byli jsme hodně blízko u toho obdobníku. Víte, je rozumnější se nikam moc necpat, to znamená, pokud tam to místo není, tak raději počkat, než se potom dostat do problému. Jen doporučuji, až budete koukat na to video, případně třeba na počítači, tak si zkuste dát občas myš na místo, kde jakoby karoserie protíná ten obrubník nebo čáru, abyste viděli, jak se vlastně pozice toho auta mění, jestli uhýbáme doprava nebo doleva. Ono to nemusí být často z těch záběrů úplně na první pohled zřejmé. A když tam tu myš umístíte, ta se nehýbe, tak vidíte, jak se vlastně hýbe auto prostorem a já to budu upozorňovat v těch zkouškách, když se tam trošku jako motáme. Tak, tady máme zaparkovat pomocí couvání podélně do tohoto místa. Upřímně, já tohle místo moc rád nemám, protože couvat přes ten obrubník není úplně ideální. Na druhou stranu je tam vyznačený parkovací pruh, takže samozřejmě neporušujeme. Tady v Liberci se běžně na chodnících moc neparkuje, teda aspoň ne legálně, je tady pouze pár míst. Parkování celým vozidlem, třeba kolmo nebo šikmo k okraji, je tady výjimečně, občas se stojí částečně nebo celým vozidlem, ale to je taky výjimečné v podélném směru. Jak vidíme, tam vyjíždíme, ten žák samozřejmě dostal od komisaře upozornění, že nesmí vyjet za tu bílou čáru, takže pokud se tam přiblíží, tak je potřeba si uvědomit, že to musí samozřejmě zaregistrovat, může si najít znova, může to opravit, ale nemůže za tu čáru vyjet. Ta čára by vlastně měla být jakože obrubník v normálním případě, to znamená v okamžiku, kdy tam vyjedeme, tak jsme kolem na chodníku a to samozřejmě nejde, to u zkoušky neexistuje. Po chodníku se chodí a po vozovce jezdí vozidla. Že to řidiči běžně dělají a při parkování najíždějí na chodník, to samozřejmě porušení zákona jednoznačně. Pokud to není jako tady povoleno značkou, tak tam nemáme co dělat. Všimněte si toho, jak v tomto místě je poměrně hodně prostoru za tím vozidlem. To znamená, že jak má možnost si najet mírnějším úhlem, nemusí se do toho místa jakoby nadspat, že mírnějším úhlem najet si víc dozadu a následně tu situaci srovnat, to znamená opět dopředu. Když se do té situace dostaneme, to couvání podélné, tak netuším proč, tak se žáci strašně jakoby rvou na to auto před námi. Jsou to třeba nízké desítky centimetrů, kdy se pohybujeme od toho auta a není to potřeba. Někteří z vás možná budou namítat, že v Praze to jinak nejde. Prosím vás, právě nejsme v Praze, tady děláme zkoušky a jsme začátečníci, takže až bude ten žák couvat posté nebo po dvousté mezi auta v Praze, tak bude couvat trošku jinak. Ale to není účelem u zkoušky. U zkoušky je účelem předvést, že ten žák ví, co dělá, že jde bezpečně právě, že nevjede na ten obrubník nebo tady přes tu čáru, to auto nenabourá a podobně. Takže to jsou věci, které jsou důležité. Komisař neřeší, jestli je půl metru, tři čtvrtě metru, metr za autem. To není principiálně důležitá věc. Tam jsou podstatné úplně jiné věci. My jsme zasouvali na podruhé dobře, to by nebyl zásadní problém, tam toho žáka musím pochválit. První nájezd byl trošku vedle, ale po druhý to opravil a už potom čistě. Odbočujeme doprava. Jinak, jak vidíte, tady v té části kolem autoškoly jsou takové opravdu jako nešťastné, nepříjemné uličky. Já sem ani příliš často nejezdím. Navíc samozřejmě není cílem projet úplně všechny uličky v Liberci, jo? To pochopit princip. Tak odbočujeme doprava, no to ani nepůjde, jak uvidíte. Je ta komunikace teďka tam uzavřená pro provoz. Takhle ostrý oblouk.
je potřeba si pořádně najet. My jsme najeli málo doleva a všimněte si, jak jsme se dostali daleko, vlastně až úplně na druhou stranu k tomu chodníku, což se logicky komisaři příliš nelíbilo, takže prosím vás, je potřeba se na to připravit a zákon říká, jestli opět před odbočením vpravo smíte najet doleva, ne že potom budeme až na druhé straně silnice, to není správné řešení. Tak víte, označenou slepou silnici, to znamená se jasně jedná o přednost vprava. Všimněte si rychlosti jízdy, my ve své podstatě nespomalujeme, píš mírně zrychlujeme, takže prosím vás je potřeba si uvědomit, že pokud chcete, aby vám komisař uznal přednost vprava, tak musíte tak, že zpomalíte výrazněji, aby jsme dali najevo, že jdeme o křižovatce. Následně se podíváte výrazně doprava, to znamená pootočíte hlavu a pak vám to komisař uzná, v opačném případě nikoliv. Zase upozorňuji na to dlouhodobě, prosím vás, varianta já jsem mrknul koutkem oka někam, to nikoho nezajímá. Prostě musí to být naprosto jednoznačné a bez diskuze. Tady si máme vybrat nějakou garáž, do které jakože zaparkujeme virtuálně, jakože je naše. Taky zajímavé, žáci většinou se vybírají dost šťastná místa, kde je poměrně málo prostoru, jsou tam nějaké problémy, jako jsou ty lampy, které tady jsou umístěné sem tam, nebo je tam ten předěl mezi těmi jako schody na vjezdy do ty garáže, netuším proč. Výběr místa pro parkování a předvání těch věcí je naprosto zásadní. Pokud vám komisař něco vybere, jak se s tím musíte poprat. Pokud si berete sami, je dobré velice pečlivě vážit, kde budete to couvání provádět. Často se žáci zbytečně dostanou do problémů, protože si berou špatné místo a pak to logicky špatně dopadne. To je poměrně jednoduché. Když si berete špatné místo, nejspíš špatně dopadnete. Když si berete dobré místo, máte větší šanci, dopadnete dobře. My jsme tam nakonec asi na podruhé nebo na potřetí najeli. Opět takový složitější úkol, takže bych toho žáka nekritizoval za nějaké provedení, které bylo na první pokus. To prosím vás nikoho nějak zvlášť nezajímá. Zase je potřeba, aby to bylo bezpečné, aby jsme jeli plynule, aby jsme tam na to místo vyjeli. A aby to bylo tak, jak to má být, to znamená, že to auto by do té garáže technicky bylo schopné zajet. Tak, pak mám odbočit doleva a pokračovat zase zpátky v jízdě. Víte, že tady byl ten den poměrně jako velký provoz na to, jaká to je taková boční ulice a taky obsazeno ve své podstatě komplet všechno obsazeno auty. Toto je jedno z prvních míst, kde vlastně od centra Liberce se neplatí a podle toho to vypadá. Že asi hodně lidí tady parkuje, i těch, co tady nebydlí. Bohužel tak to dneska je. No. Parkovacích míst je málo nebo jsou drahá a aut je prostě hodně. Tady jedeme na jedničku tím úsekem, zase ne, že bych to úplně kritizoval, ale mohla být dvojka. Každopádně do tohoto prudkého kopce, na dvojku v žádném případě. Pokud tohle místo Liberci znáte, tak víte, jak prudký kopec to je, ještě navíc to je poměrně hrbolaté, jsou tady dlažební kostky, takže bych byl velice opatrný tady s dvojkou. To auto to není schopné pak na dvojku vyjet, nebo jedeme rychle. Víte, propadlý kanál na pravé straně, jsme tam zajeli. Že prosím vás, když víte nějaký kanál, který je past na mamuty, tak doporučuji si tam prosím vás nevyjíždějte. Máme je doleva, on to nikam jinam nejde, to vidíme. A tady vidíte, jak pěkně ten žák se najel na pravou stranu. Takže přestože dolů jsme jeli moc ze široka, tak nahoru jsme jeli pěkně po pravé straně. Takovéhle místa zase svádějí k tomu, že ten žák má tendenci to jakoby zkrátit a potom jede v protisměru. Takže opět doporučuji, prohodněte si druhou zkoušku a pak si tyhle ty záběry srovnejte, abyste si mohli dát obrázek o tom, jak to kdo jede. Je to docela zajímavé. Máme je doprava. Tady opět žádný zásadní problém není, jenom opatrně, tam není vidět. Na levé straně jsou zaparkována vozidla, na pravé straně je zajít, takže hodně zpomalit, anebo klidně zastavte v takovém místě. Podívejte se, ať to dopadne dobře. Obecně vás nikdo nehoní. Jo? Je jasný rozdíl mezi situací, která je v pořádku, kde vidím, že nikdo není. Například na přednosti zprava. Vidím, že tam nikdo nejede, třeba na parkovišti vidím, podívám se, nemusíte výrazně zpomalovat. Tam není potřeba, pokud tam je vidět, tak to není úplně podmínkou. Podíváte se, víte, že nikdo nejede, můžete pokračovat. Ale v situaci, kdy opravdu je dobře není, kdy je potřeba si dát na to pozor, tak tam naopak hodně zpomalte, nebo si klidně zastavte výhledu, podívejte se, jak to vypadá, jedeme. Upozorňuji, to není zase když jenom po hlavní silnici, samozřejmě, to platí pro vedlejší nebo přednost zprava. Tak, máme jet rovně přes křižovatku. Na tomto místě v té Klášterní ulici tady taky skoro pokaždé narazíte na problém teď.
Je to proto, že tam je parkoviště, do kterého docela dost lidí zajíždějí, ať už je to tohleto, které teď je uzavřené kvůli těm stavebním pracem, anebo je to parkoviště tady v tom areálu toho bývalého kláštera. A skoro každý den tady narazíte na to, že prostě ta auta tam nedokážou vjet, nemůžou tam vjet, není tam místo, nebo trvá dlouho, než vyřeší nějaké placení, nebo jak to tam je, a zůstávají tady stá fronty aut. Je to takové dost nepříjemné, navíc v tom prudkém kopci, takže žádná sláva. My se rozjíždíme, jak vidíte, dochází k druhému zastavení motoru, drc. Druhé už je trošku na mě zbytečně moc, navíc v takovémhle kopci si zase musíte uvědomit, že je prostě potřeba ne nějak dramaticky, ale výrazněji přidat a nespěchat s tou spojkou, aby to auto se rozjelo. Prostě na volno bych se do takové prudkého kopce nerozjedete, s tím autem to nejde. Jsou věci, které jsou odsouzeny k nezdaru a naprosto zbytečně, protože tam není o čem, to je vcelku jasné. Pak si všimněte, kolik jedeme, no, jako rychlosti jedeme, no, ta GPS se teďka malinko sekla, ale jedeme pomalu, jedeme nějakých 17 km, 16 na dvojku, že prosím vás, do takhle prudkého kopce se musíte pořádně rozjet. Já nevím, čím to je, proč jakoby žáci nejsou ochotní vůbec vnímat to auto, přemýšlet nad tím, co to auto potřebuje ke svému životu, ke své funkci, není mi to jasné. Že já se dvě možnosti, prosím vás, buď to je vám jasné, proč se do kopce musí hodně přidat, anebo si pamatujte, kolik otáček potřebujete do kopce. U našeho auta, u toho mého, říkám minimálně 2,5 tisíce, do velkého kopce klidně 3 tisíce na to řazení. Přestože to je naftový motor, tak prostě na volno běh do kopce to není dobrý nápad. No, jedeme doprava a hned odbočíme doleva. Všimněte si, jak tady najíždíme doleva a pak to porovnáte s tou druhou zkouškou i pozici těch čar. I tady za mě jsme trošku vybočili doprava. Takový zvláštní fenomén, já nevím, čím to je, proč při odbočování doleva mají tendenci všichni jako vybočovat doprava tím vozidlem. Mám najet doleva co nejvíc vlevo, to znamená k čáře, jet podle té čáry rovně do křižovatky a zatočit doleva. Tady není žádný rozumný ani praktický důvod k tomu kličkovat po té silnici. Vůbec to upřímně nechápu, ale stává se to poslední dobou velice často. A nejenom jako nám, je to nějaké takové v celém tom systému řidičském, nevím proč, já to vídám velice často a jsou místa, které tím jsou úplně vyhlášená. Máme odbočit doprava. Tady přichází další naprosto jakoby zbytečná chyba za mě. Tady je potřeba se podívat doprava na ten pruh pro cyklisty, prosím vás. Pokud tam nějaký cyklista přijíždí a vidíte, že odbočím doprava a jedeme téměř rovně. Všimáte si, stojíme šikmo do té křižovatky, ale málo, mělo to být výrazně víc pravo. Na pravé straně je minimálně metr a půl, možná dva místa. Takže to samozřejmě moc a navíc teďka ještě vyrážíme a víceméně tady jakoby tak nějak honíme tu paní po té silnici, prosím vás. Takže je potřeba se rozhlédnout pořádně. Doleva, nakonec doprava. A když tam vidím třeba chodce, tak samozřejmě počkám. Já bych tady prostě počkal. Žák mi sice pak tvrdil, že toho chodce viděl, ale vidět a počkat, není to stejné. Já nemám tohle to rád, když se najíždí na chodce nebo na cyklisty. To není dobrý způsob. Máme doleva. Zase jdeme teď jdeme taky na dvojku, prosím vás. Přes ten zpomalovací práh, za mě dvojka, tady to auto stojí. Zase je to takové zbytečně rychlé, úplně utrápené. Vidíte, to auto sotva jede, nevím. Máme odbočit doleva. A tady přichází opět chyba, ale úplně zbytečná. Ta komunikace je zjevně obousměrná, tady stojí auto v protisměru. A my najíždíme vlastně do protisměru, teď to ten žák stáčí. A samozřejmě komisař to teď komentuje, protože to není správně. Prostě na takhle úzké silnici musíte zůstat úplně u pravé strany, přestože jdeme doleva, protože tam žádná levá půlka není. To je prosím vás, celé naše vozidlo zabírá celou naši část vozovky, tam žádný navíc prostor není. Že opět jako zbytečně takové, nevím proč, nedotažené. Že tady hodně komunikací jednosměrných, ano, tahle ta zrovna není a bylo to jasně vidět. Tahle ta třeba je a bylo to jasně vidět. A tady přichází chyba. Jeden z těchto dvou řidičů je pitomec, který nám to zkazil. Nevím, kde to z nich to je, samozřejmě nemůžu určit, ale jeden z nich tam přijel ten druhý, jeden už tam musel stát a zastavil tady. Bohužel ten žák to nezvládl, je tam příliš rychle a do tohohle místa se takhle rychle nedalo projet. Já jsem o tom potom přemýšlel, s tím žákem se o tom bavil. Prosím vás, já bych v tomto místě zastavil a normálně bych jako žák autoškoly řekl, já si na to netroufám, já to neprojedu. A nic se neděje.
Když pojedete v zimě a bude komunikace ledovatá, prostě řeknete, já po ní nepojedu a nic se neděje. Tady opravdu bylo málo místa. Pak jsem to projel já, to už teďka jedu já a vidíte, že jedu úplně pomaličku. A projíždím to relativně jako s obavama, to znamená pro začátečníka tohle prostě není. Takže prosím vás, pokud se dostanete někam, kde to nejde, tak prostě nepokračujte. Mějte se fajn a uvidíme příště. Snad to bude lepší.